Jede, jedený short. Našel tu omeč. To co mi jde? Jo, počkej, on má trigger. Oši, dejte mu report, okamžitě, dejte mu report. Který to je, ten Martinek, že? Jasné, no. Tak je to jasné, dobré, dejte mu report. Nice. Zdravíčku, dámy a pánové, u dalšího videjka. Tihle ti hoši jsou trošičku nedočkaví, abych už vydal to videjko. Nicméně, než se k tomuto celému tématu dostaneme, já bych vám chtěl strašně moc poděkovat lidi za Jenise. Ta podpora je neskutečná, za chvilku překonáme hranici 300 odběratelů, je to normálně velké boom a za to vděčím hlavně vám lidi. Takže děkuji moc a hashtag na Jenise. Každopádně my tady dneska nejsme kvůli tomu, ale my tady jsme kvůli jednomu turnaji, který se odehrával v sobotu proti týmu Waterfox, kteří jako nám, nechci být prostě, ok, já se dneska budu trošičku ovládat, případně to budu vypípávat, ok. Každopádně pohodlně se usaďte, dejte si něco dobrého k pití, k snědku a začínáme. A doufám, že tímto videem neurazím nikoho z Waterfox, protože jsou to fakantní č... Nicméně je to tak, bohužel, takže začínáme a moje jméno je Frajer. Co se vůbec stalo, jak k tomu došlo, co se mělo dít, ok, asi měsíc, jak už jste si někteří z vás povšimli, účinkuju v týmu CZC neboli Czech Dreamers, na tom názvu se ještě pracuje, ok, ale chápete, prostě začátečnický měsíc, nicméně, kapitánem týmu je Simic a pak jsou tam samozřejmě Dave, Bunny, Randy a já, Frajer, že jo. No a začali jsme hrát CSko trošičku tou profesionálnější formou, že ano, no a prostě hold se stalo to, že se nám nabídla taková nabídka zahrát si proti týmu Waterfox. Řekli jsme si, že prostě OK, jenže tady lidi nastává ten pravý bod zlomu. Ten bod zlomu nastává v tom momentě, že první mapa se měla hrát Mirage, druhá mapa Inferno a teď záleží podle toho, kdo by získal ten určitý bod, by se pak hrála třetí rozhodující mapa a to Nuke. Došlo tady ale k menšímu nesouladu. Hráli jsme teda první ten Mirage, který pro nás tým CZC dopadl 16-5. A bylo to jen díky tomu, že skvělá morálka týmu, skvělá spolupráce, znali jsme spoty, znali jsme smoky, molotovy, flashy a tady ty základní věci, aim, ok, ten hraje celkem důležitou roli. Ale největší roli celkově hrála ta psychika, ok, CSGO je známé už jenom tím, že je celkově o psychice, že ano, takže jsme se snažili to nějak utáhnout, ale proti Waterfox to šlo, protože byli extrémně špatní, ok, ale dva z nich tam byli v celku v pohodě a šlo vidět, že znají flashe, znají smoky, takže dva od nich to fakt uměli celkem hrát, ale jako tým neuměli hrát vůbec. Takže jsme doslova, když to řeknu takhle, rozbili 16-5 na Miráži, no a řekli jsme si, že teda, dobrá, ok, jdeme další mapu, že jo, bodík máme, nice. Druhá mapa se šla Inferno a tady nastává ten bod z tomu. Prvních 6 kol, pohodička, jak ten Miráž, úplně to samé, krásné smoky, molotovy, flashe, spoty, všechno, paráda, úplně to jelo. Najednou samozřejmě jim tam jeden odpadl, takže se čekalo samozřejmě, myslím, že nějak minut, jenomže hnedka potom, co se ten týpek napojil, jsme si my tým CZC vůbec neškrtli. Jakože doslova neškrtli. Ti borci začali dávat neskutečné hlavy, u toho jednoho šlo krásně vidět, že má trigger. Já osobně jsem si z toho spravil dokonce i záznam, který už jsem poslal několika lidem na přezkoumání a všichni mi potvrdili, že se jedná o cheaty, že okamžitě musí ho dostat vagbany všichni, protože tohle nebylo normální. Já osobně si nemyslím úplně přesně, že tam cheatovali všichni, podle mě tam byli aspoň dva nebo tři lidi, co cheatovali, každopádně ten Martin, ten cheatoval úplně na 100%. Mně v jednu chvíli přišlo, že se točí, jenomže ta hlava byla tak neskutečně rychlá, že jsem nedokázal ani vydedukovat, jestli se točil nebo ne. Nicméně, taková, pojďme se na to společně podívat. Tady máte tým Waterfox, odkaz dole v popisku, no a jestli si vy myslíte, že já tady dám odkaz a vy z toho týmu rychle otečete a řeknete si, no a teď si nás najdete, tak dole v popisku budete mít dokonce i odkazy na jednotlivé členy těchto ok, tak jo, jdeme dál. Stává tady v tomhletom, dámy a pánové. Tohle je ten tým a já jsem si tady rozklikl několik účtů od těch samotných členů. Takže tak nějak jako jo, asi tak.
Zdravím tě, pokud máš rád platformu Twitch, pak určitě nezapomeň zamítat na kanál KTigress, který máte v popisku videa, a užít si tak skvělou zábavu jednak se zábavnou streamerkou, tak i super Flashcraftem, zároveň s chatem a skvělými moderátory. Pokud seš ale však panda spíše YouTube scény, pak nezapomeň taktéž v popisku videa navštívit její kanál, kde si můžeš užít všechny klipy ze streamů. Budu moc rád, když tuto osobu budete sledovat, protože je vážně úžasná a zaslouží si každého nového člena. Každopádně, my jdeme na video. Prostě, tohle je tím Waterfox a ten si absolutně nezaslouží působit na této scéně CSGO. Co chci říct je, prostě jedná se o 12-leté kidy, kteří prostě to museli zapnout, protože náhodou prostě... Já bych tady nejradši mluvil zprost, ale my jsme šli hrát s tím, že si konečně užijeme nějaký turnaj, že to bude konečně prostě 5v5, všichni Češi, víš co, a místo toho jsme tam jenom poslouchali to, jak jsme špatní s cheatama, kde si to si přitom nikdo nečítoval. My jsme si akorát prostě krásně čekovali všechny spoty, tam nebylo nic jako neobvyklého. Jako hele, už jenom to, že Martin dostal Vagban, o něčem svědčí. Kdyby jsme my cheatovali, tak ten Vagban máme taky. Ale jejda, hej, jo, jako prostě já nevím, co vám mám na to říct, prostě jste špatní a jestli takhle si myslíte, že to budete řešit, tak jste kurva omyle. Každopádně, to jenom takhle rychle k tomu, takže jak říkám, dole v popisku máte odkaz na tu skupinu. Pokud jste mi věrní fanoušci, tak určitě půjdete, a pokud máte k dispozici Steam účty, což si myslím, že dneska má každý 12-letý kid, tak půjdete a reportnete každý z vás tento účet, budu za to moc rád, a jakmile tak učiníte, tak prosím do komentářů report splněn, a myslím si, že tihle lidé si zaslouží prostě reporty. Já nebudu hrát prostě proti cheaterům, kdybych už předem věděl, co mě čeká, tak ten turnaj ani hrát nejdu. Tohle měl být férový turnaj, nebyl férový, a dokonce to je jenom taká třešnička na dortu, my jsme to inferno dokonce i vyhrávali potom ke konci, už jsme začali. Prostě cheatery jsme začínali rozbíjet, chápeš to? Normálně ani ty cheaty jim nestačily. A co udělal správce serveru? Překopal to, aby to bylo zase 14-7, aby náhodou neměli prostě prohru. Takže prosím vás, Waterfoxové, furvenci vymrdají. Běžte, smažte to a už na té platformě vůbec nepůsobte, OK? To je vzkaz ode mě. Bože, já jsem zase vztekl, a to je úterý, dámy a pánové. Každopádně, chtěli jste to, máte tady to video, ono tady bude k dispozici, takže jestli chcete, můžete klidně říct, že vás frajer zhejtoval nebo pochválil, jak chcete vy. Takže jo, dámy a pánové, tohle je k tomuhle všechno. Teda aspoň k tomuhle týmu Waterfox. Tak to bychom měli. Každopádně já vám ještě jednou děkuji moc za vaši podporu, lidi jste neskuteční. A budu se na vás těšit opět v dalším videu, které doufám už nebude tak úplně toxic, ale bohužel i takové věci se mezi námi stávají. Každopádně děkuji moc za sledování a ve čtvrtek u dalšího videa se na vás budu opět těšit. Mějte se a čus.